Milí posluchači, od mikrofonu vás tradičně zdraví Dominika Raulímová, dnes již u 28. epizody podcastu z ráje. Český ráj je místo, které je spojené s řadou legend a pověstí. Příběhy rozprostřené v krajině Českého ráje můžete vy i vaše děti objevit kdykoliv se vám zachce, a to díky projektu Sdružení Český ráj, který nese název Za pověstmi Českého ráje. Jak tenhle nápad vznikl a co všechno za ním stojí, si dnes povíme s jeho autorkou Pavlínou Sacherovou, kterou tímto vítám v podcastu. Dobrý den, nebo spíš ahoj, my si tykáme, tak aby Ahoj. to bylo přirozený, jestli to nevadí. Nevadí. Pavlíno, na začátek ještě já určitě ti chci pogratulovat k ocenění za nejlepší projekt udržitelného turismu v České republice, protože projekt vlastně v dubnu vyhrál takzvanou velkou cenu cestovního ruchu. Co tohle ocenění znamená ať už pro Český ráj nebo pro tebe jako jeho autorku osobně? Je to v první řadě obrovský úspěch, velká radost. Myslím si, že pro Český ráj jako lokalitu je to skvělá reklama, protože tady vzniklo něco, co v celorepublikové úrovni obsadilo první místo. Tak to je jako pro nás skvělá zpětná vazba. Pro sdružení si myslím, že je to velká vlna energie, protože ten projekt je náročný. Je nejenom časově, finančně, ale i vlastně personálně hodně rozsáhlý, protože vlastně nevzniká jenom ve sdružení, ale máme spoustu partnerů. Takže to, že jsme šli tou složitější cestou a že nás ta odborná porota řadí vlastně mezi špičku a ještě navíc v tom tématu udržitelnosti, který je pro Český ráj tak strašně důležitý, tak to je skvělá zpráva. No a pro mě osobně to je splnění mého jako pracovního snu, protože já jako ráda sbírám ceny, už jako od malé jsem jako hodně soutěživá a vlastně je to pro mě nějaký způsob vnitřní motivace, ať už to je jakákoliv výzva, sportovní, čtenářská nebo pak takováhle pracovní. Takže já mám teďka nový diplom na zdi, jsem z toho úplně hrozně jako nadšená. Cítím v tom jako obrovskou satisfakci, že vlastně za všechny ty věci, které se třeba zkomplikovaly, když jsem jako neviděla ten smysl, jestli jako to opravdu takhle, jako jo, jdeme do toho, děláme to takhle, vydržet to, zvládnout to a teď si říkám, jo, je super, že jsme si to ustáli, že jsme si to obhájili, protože teď vlastně jsme pro rok 2026 ty nejlepší a to je samozřejmě prostě skvělý. Než si začneme povídat o tom projektu jako takovém, o samotných pověstech, prozrať trochu posluchačům, kromě toho, že máš na zdi sbírku diplomů, kdo je vlastně Pavlína Sacherová a proč zrovna ona je autorkou tohohle projektu. No, ne, že bych měla sbírku diplomů, ale tak jako řadím tam různý jako v běhu a v aerobiku, tak je to takový jako humor, dělám si z toho legraci. No, kdo jsem já? Já jsem vlastně destinační marketér, je moje práce. Jsem máma 2 kluků a myslím si, že vlastně tahle kombinace mě kvalifikovala na to, že bych v tu chvíli mohla přejmout štafetu, protože já nejsem autorkou toho projektu. Ten projekt jako takový funguje už 15 let. Vystřídala se na něm vlastně už řádka lidí a já jsem jenom vlastně teď převzala, nechci říct, že štafetu, ale myslím si, že štafetu, protože i já to asi jako v jednu chvíli třeba za nějaký čas někomu předám, ale vlastně ta moje role je o tom, že byla nejprve potřeba se na ten projekt podívat vlastně z odstupu. Takže bylo fajn, že nejsem členem sdružení, ale že jsem nějaký jako externí zaměstnanec, protože jsem teďka ještě na rodičovské. Zároveň vlastně máme studovaný pediák, od roku 2007 se pohybuju v cestovním ruchu, takže jsem schopná vlastně nějakým způsobem připravit ten koncept po té edukační stránce a zároveň zase jako rozumím i těm technikálím. Takže moje kvalifikace v tuhle chvíli je, že jsem byla ve správném čas na správném místě a znám ty správné lidi.
No, myslím si, že minimálně seš autorkou té nynější podoby toho projektu, takže určitě bych nechtěla, aby si tady jako snižovala svoji vlastně pozici v tom. My se k tomu ještě dostaneme, kdy vlastně projekt byl už vytvořen dřív a byl nějakým způsobem předělán. Než k tomu ale dojdeme, tak kdybys měla projekt představit někomu, kdo o něm nikdy neslyšel, kdo neslyšel o tom, co je projekt Za pověstmi Českého ráje, 3 slovy. Jaká by to byla? Já když jsem nad tím přemýšlela, tak si myslím, že z pohledu dětí je to dobrodružství. Z pohledu rodičů je to obrovská pomoc a z pohledu sdružení je to obrovská výzva. Říkáš, že pro sdružení je to obrovská výzva. Co za ty konkrétní překážky nebo právě jako už malé výzvy čekalo, když jste ten projekt začali předělávat a začali jste mu věnovat tuhle pozornost? Už ta první výzva byla, jestli do toho jít tak, že to opravdu jako překopem, anebo jestli zkusíme nějakým způsobem pracovat s tím, co už bylo. Tak to bylo vlastně první velké rozhodnutí, které jsme museli udělat a shodli jsme se na tom, že pokud to má být životaschopný produkt, který obstojí teďka několik let, tak musíme jít úplně jinou cestou, než to bylo. A pak byla výzva se vlastně postavit za všechna ta rozhodnutí, která jsme teda museli udělat a zároveň je i výzva motivovat vlastně partnery, kteří s námi ty pověsti tvoří, protože my teď v ruce máme vlastně výsledky za sezónu 2025 a máme tu cenu. Takže vlastně teď se trošku mění ta naše pozice. Předtím to bylo o tom jenom, nebo nechci říct, že jenom, ale v podstatě to bylo, prosím, věřte nám, my jako víme, co děláme. A byla velká odvaha i ze strany partnerů říct, dobře, my vám věříme a teda pojďme na to, pojďme do toho a my jdeme do toho s vámi. Takže si myslím, že vlastně všichni zúčastnění museli být jako velice, velice odvážní a vystoupit z té komfortní zóny. Ale teď jsem ráda, že jsme to udělali, protože je vidět, že to byl krok tou dobrou nohou do tého správného směru. Druhé slovo, které jsi zmiňovala, je pomoc rodičům. Má to posluchač chápat tak, že ta pomoc spočívá v tom, že děti se dostanou do přírody, nějakým způsobem se jako vzdělávají. Je pro ty rodiče v podstatě připravený program, který takhle vezmou a začlenějí se do něj. Myslím si, že úplně v mašličkách, protože to je vlastně ten smysl, proč jsme to dělali. Protože já do toho projektu vlastně vstoupila jako rodič, který se snaží rodičům poskytnout ten 100% servis, protože sama znám, jaká mrzení cestování s dětma vlastně přináší. Když něco není podle představ, když něco třeba nefunguje, když si najdu nějakou trasu s výletem a pak je to delší, není tam vlastně to, co jsme čekali, teď na něco jsem ty děti motivovala. A zároveň sama, byť jsem z oboru, tak vím, jak je těžký pořád vymýšlet nějaké výlety, nějakou zábavu a zároveň mám ráda nějakou jako úroveň toho cestování a jsem ráda, když vlastně ty typy jsou pro ty děti, když se řekne 4 až 8, tak to je pro 4 až 8. A vlastně ten projekt Za pověstmi je vlastně kurátorem výběru toho Českého ráje. To znamená, že když ten rodič přijde na náš web nebo si vezme ten hrací plán, tak vlastně ta místa, která uvidí, tak jsou pro ty děti vhodná. My jsme tam byli, vyzkoušeli jsme si ty služby, já jsem všechny výlety prošla, takže za to, co vy vlastně uvidíte, tak já můžu asi jako hrdě říct, že ručím svojí vlastní hlavou. A to si myslím, že je právě to skvělý, že už nemusíte si nic dohledávat, ale vlastně u nás najdete to pro ty vaše děti vhodné. A za mě skvělý, že to není tvořený od stolu, ale že je to opravdu tak, že ty si ty trasy projdeš, tím, že máš děti, tak vlastně můžeš říct, jestli se jim to líbí, jestli to vlastně jako plní tu funkci, takže tohle je za mě asi velký přínos toho projektu. Třetí slovo, který jsi zmiňovala, je dobrodružství a mně se to hodí do mojí další otázky, protože my už jsme tady zmiňovali, že ten projekt nějakou dobu už vlastně fungoval, byl v nějaké podobě, která možná už v dnešní době nebyla úplně atraktivní pro turisty. Co bylo tím hlavním impulzem, že se vlastně celá ta hra přenesla do krajiny Českého ráje? Bylo to třeba to, že toho dobrodružství tam bylo dřív míň?
Nemyslím si, že míň, ale ta hra vznikla v určitý době a vlastně nejenom, že ty lidi měli třeba jiný nároky, jiný očekávání, ale zároveň ten projekt, protože pořád si musíme uvědomit, že my jsme vlastně Sdružení Českého ráje a my musíme jako rozvíjet cestovní ruch. Takže vlastně ten produkt tenkrát vznikl proto, aby se podpořila návštěvnost vlastně těch cílů. Ta hra byla postavená tak, že byla knížka, kde lidi chodili, sbírali razítka a tenhle ten princip vlastně byl v tu dobu funkční, oblíbený a bylo to jako fajn. V posledních letech jsme naráželi na velké komplikace v tom, že vlastně třeba na těch místech ta razítka nebyla. Nebo že ty lidi vlastně už nechtěli sbírat razítka. A vlastně ten původní nápad se vyčerpal. Takže ta hra jako taková, ten nápad vzít ty pověsti a vlastně představovat díky nim ten český ráj je jako super aktuální, lidmi oblíbený, ale na to, že to vlastně produkuje český ráj, tak to hrály desítky lidí, což vlastně nebyl využitý ten potenciál. Takže vlastně můj úkol bylo najít v tom projektu to funkční a zároveň to doplnit o něco navíc. Ty jsi zmínila, jakým způsobem ta hra fungovala vlastně před tím redesignem. Co teď teda čeká na ty děti a na ty rodiny, které si vlastně k té hře najdou cestu? Teď na ně právě na děti čeká to dobrodružství. Já vlastně, když jsem zpracovala tu studii, nějakou tu analýzu, tak jsme vlastně jako objevili spoustu skvělých věcí, které určitě chceme zachovat. A zároveň jsme objevili i spoustu věcí, které musíme jako buď radikálně změnit, anebo najít nějaký jiný způsob. A my jsme se bavili o tom, že aby jsme vytvořili něco, co bude atraktivní, tak musíme být originální. A protože vlastně ten razítkový koncept se tomu českému ráji hrozně povedl, tak teď existuje spousta razítkovacích her. A my jsme právě říkali, že nechceme být další razítkovací hra. Byť buď jako pro ty ostatní můžeme být inspirací, ale že to chceme postavit jinak. A já jsem si říkala, že vlastně ty pověsti jsou super, ale že je potřeba jim dodat něco víc. A na základě toho mě napadlo, že vlastně bychom díky těm jednotlivým příběhům mohli otevřít témata, která jsou pro český ráj typická a nejsou pro takhle malé děti nějak zpracovaný. Takže vlastně každá pověst vypráví příběh, který si ty lidi buď poslechnou, jsme na Spotify, nebo se můžou podívat na YouTube, a nebo si ho můžou přečíst, protože texty jsou na webu, je i knížka, kterou si můžou koupit v informačních centrech. Ale pro mě bylo důležité tu pověst posunout dál. Záhy jsem teda zjistila, že jsem trošku jako si sama sobě dala docela velký jako náročný úkol, protože vlastně najít to další navazující téma na tu pověst je někdy docela těžký. Na druhou stranu myslím si, že se nám to daří a tak vlastně se nám povedlo přes příběh o třeba skřídcích dětem přiblížit téma drahých kamenů v českém ráji, což je pro český ráj typická věc. A společně s mineralogem z Muzea Českého ráje jsme vlastně vytipovali kameny. Postavili jsme to na tom, že ty kameny můžou mít nějakou magickou moc, což pro ty děti je skvělý. A zároveň je lákáme, pojďte se na ty kameny podívat do muzea. A vlastně takhle rozvíjíme všechny pověsti a budeme je dál rozvíjet, takže máme vlastně téma sklářství, máme téma přírody, máme téma strážních hradů, což si myslím, že je super téma pro český ráj. A zároveň je to něco, o čem ty děti třeba nemají šanci se nikde jinde dozvědět a v tom je v tuhle chvíli ta naše unikátnost. No a aby to nebyla nuda, tak já jsem to překlopila právě do toho dobrodružství, takže ty děti vlastně jdou a prožívají ten příběh a plní úkoly s tou postavičkou, kterou znají z té pověsti. A to si myslím, že vlastně je ten herní prvek, který ty děti baví, protože vlastně běhají, hledají, plnějí, sbírají a to ty děti prostě mají rádi. A dá se to pochopit i tak, že vlastně, když jste nechtěli být další razítkovací hra, tak jste razítka nahradili těma obkreslovacíma štítkama. Je to to, co nahradilo ty razítka? Jo, je to. V podstatě další problém jako v rámci funkčnosti té hry byl, že vlastně tam hrál velkou roli lidský faktor.
že jsme byli závislí na personálu těch jednotlivých výletních cílů, že budou vidět o té hře, že budou mít k dispozici to razítko a to jsme chtěli odbourat. A cestovní ruch je úžasný obor v tom, že vy se můžete jako inspirovat i někde jinde, takže já jsem vlastně využila nápadu, který už vlastně kolegyně Renata van Vliet v Jizerských horách měla, taky už je to nápad nebo hra, která funguje už dlouhá léta. A právě proto, že tahle obkreslovací místa nebo ty štítky jsou hodně trvalý v čase a vlastně není to potřeba moc obnovovat, když jsou udělaný pořádně, tak jsem využila tenhle koncept s jejím dovolením. Takže vlastně jsme přeměnili razítka na tyhle obkreslovací místa a ty navrtáváme do turistické infrastruktury, která patří Českému ráji nebo našim partnerům. A musím tady zaklepat na dřevo, že máme pouze jednu ztrátu a jinak všech 33 štítků je na svých místech a ukazuje se to jako krok jako dobrým směrem. Jo, a já si říkám, že ty štítky jsou vlastně i super v tom, že tam jsou pořád, jo? Že člověk se může vlastně kdykoliv rozhodnout. Jo. A to byla vlastně další věc, protože není to jenom o tom, že my lákáme lidi v sezóně, ale tu naši hru si můžete zahrát kdykoliv a je to fajn, že tím prodlužujeme sezónu a vlastně už v dnešní době ty zimy taky nejsou třeba tak dlouhý, nebo dá se prostě s tím hracím plánem chodit i v brzký jaro. Takže určitě je to super, protože ta hra teď je celoroční, protože nejsme závislí na otvírací době. Tak já jako rodič říkám si, můžu využít tyhle výlety, tuhle hru kdykoliv, kdy se mi vlastně zachce, můžu jít mimo sezónu, v sezóně, v zimě, na jaře, kdykoliv. Půjdu na webové stránky, stáhnu si nějaký herní plán. Jak dlouho mi ta hra vydrží? Jako můžu jí hrát pořád dokola, nebo je to hra na týden? Jak s tím pracovat? Ta hra je koncipovaná tak, aby byla hratelná i pro lidi, kteří přijedou na týdenní dovolenou. Protože Český ráj pracuje s tím, že na Český ráj týden nestačí a proto vlastně já jsem to tvořila tak, že není potřeba to zahrát za víkend. Samozřejmě prostě jsou lidi, kteří to zahrajou za víkend, je to v pořádku. Zároveň to můžete hrát celý rok, protože je to na vás, není to závod. Ty odměny jsou v infocentrech celou dobu a budou tam celou dobu. Takže je to vlastně taková jako za mě praktická věc, když klasika to všichni známe, v pátek odpoledne nebo v sobotu ráno. Co dneska budeme dělat? Tak když už vím, že existují ty pověsti, tak můžu jít a buď můžu jít na výlet, anebo už jsem třeba na výletě byla a k výletu mám zadní stranu, kde je spousta dalších plánů a my vlastně každý rok přijdeme se 2 novými pověstmi. Takže i kdyby už někdo měl odehrané ty z loňska, tak my letos dáme další 2 a vlastně to všechno bude narůstat. Můžou si ty štítky kombinovat a i kdyby to nechtěli hrát, tak je to jenom skvělý zdroj informací, kam vyrazit s takhle malýma dětma. Protože vlastně my na webu máme napsáno přesně, co tam na ty děti čeká. Když je to zámek, jaká tam je prohlídka pro děti, když je to muzeum, do jaký expozice. I tam dáváme příklady, spousta těch expozic má svůj hrací plán, praktický nějaký list, nějaký workshop. Takže opravdu, jako pokud někdo hledá inspiraci do Českého ráje pro děti 4 až 8 let, tak tohle je zdroj informací, který se bude dál rozrůstat. Jsme tady kvůli pověstem, ale vlastně jsme se k nim za skoro půl hodinu nahrávání ještě nedostali. S jakými těmi pověstmi se vlastně můžou posluchači v rámci té hry setkat? Co tam teď je zahrnutý? My máme z loňského roku zpracované 2 pověsti, Kdo naučil turnováky brousit drahé kameny. Tam jsou postavičky Titík a Jaspísek, kteří seznámí děti právě s tím tajemstvím těch drahých kamenů Českého ráje. Pak máme vodníka Čeperku, který je v Dolním Bousově a jemu se postrácely knoflíky. Takže děti musí přijít na to, kdo ty knoflíky schoval, ukradnul, to musí objevit u toho červenského rybníka v Bousově. A v letošním roce přicházíme se 2 novými, nebo ne novými příběhy, ale novými výlety a budete moct putovat na Železnobrodskou s Vílou Jizerínou. S Vílou Jizerínou objevíte tajemství, jak se vlastně začalo tavit červené rubínové sklo. Ale protože nám schází v kraji skláři, tak jsme s Vílou vymysleli, že vlastně uděláme 4 zkoušky,
které vlastně děti prověří, jestli vůbec by mohli být skláři. Na tomhle výletě pracujeme s Křišťálovým údolím, takže tam bude to mít i další typy na vlastně sklárny, kam se děti můžou podívat. A čtvrtý letošní výlet bude v Lomnici nad Popelkou, kde máme Bílou paní, Veroniku, která je z Kumburku, a tady budeme s dětmi dobrodružně zjišťovat, proč je vlastně v Českém ráji tolik hradů. A myslím si, že to bude hodně zajímavé, protože je to spojené s expozicí muzea v Lomnici, kde děti můžou vidět makety, krásné modely hradů a zámků z Českého ráje. Takže bych všechny chtěla na ty výlety pozvat, protože opravdu co výlet, to nějaká unikátní trasa, unikátní téma a je to prostě super. My se tady hodně bavíme o tom, že ten projekt je zaměřený na děti, ale já si trošku jako říkám, jestli nemůže být i nějakou motivací pro dospělé lidi, kteří chtějí chodit do přírody, ale třeba já znám spoustu lidí, kteří se neumí naplánovat žádnou jako trasu výletní. Může to fungovat i tady, třeba u těch dospělých, že tam opravdu je naplánovaná ta trasa? Je, určitě. Na webu je vlastně pro link do map.cz, v hracích plánech je QR kód, takže můžou vyrazit. My vlastně všechny ty výlety vedeme po značených trasách, takže se nikdo nemusí bát, že by někde bloudil, že by musel někde složitě uhýbat z cesty. Ty výlety jsou designované pro děti, takže svým způsobem to může být tip pro někoho, kdo třeba hledá pohodovou trasu do 5 do 6 kilometrů. Nejsou všechny úplně bezbariérové, ale s terénním kočárkem se zvládnou, takže pokud třeba někdo potřebuje nějakou širší cestu nebo prostě nechce se šplhat bůh ví kam, tak tohle pro něj můžou být určitě zajímavý tipy. Tak super. Já bych ještě možná využila to, že tady seš a trošku bych se pošťourala v tom, co všechno zatím vlastně stojí. Protože my se díky podcastu můžeme podívat nejenom na výsledek té tvé práce, ale taky tak trošku jako do zákulisí. Co všechno obnáší vytvoření té jedné pověsti, celého toho komplexu, včetně umístění obkreslovacích štítků, včetně nějaké grafiky, zpracování výletů. Vlastně bych chtěla, aby tady zaznělo, kolik zatím je práce. Funguje to tak, že na konci sezóny my si řekneme, jaké pověsti budeme vyvíjet na ten další rok. Protože já vlastně přes zimu mám čas to všechno vymyslet. A byť to pak ve finále vypadá, že to je všechno jasný a snadný, tak já spoustu času strávím jenom tím, než vlastně vymyslím to propojení té pověsti s nějakým tím regionálním tématem. Někdy se to nabízí hned, jako byla třeba ta víla, to sklářství je jasný, ale třeba nejvíc teďka ta paní z Kumburka byla, tam jsme prostě nevěděli, protože to tam jde spojit se spoustou jako témat. Takže vlastně ve chvíli, kdy já vím tu pověst, tak vyrážím už do toho místa, abych se podívala vlastně, co tam je za subjekty. Tady velkou roli hraje vlastně partnerské informační centrum, které připraví nabídku, co všechno by vlastně mohlo být jako výletní cíl, co bychom mohli mít v tom hracím plánu. A my to vlastně pak velice přísným sítem prosíváme, aby to opravdu bylo pro ty děti. Protože nemůžeme si dovolit, když se prezentujeme jako rodiče rodičům, abychom zvali někam, kde třeba děti nebudou vítáni, protože ne všechny instituce, ne všechny třeba provozy pro děti jsou příjemný a zase naše cílovka jsou 4 až 8, což jsou prostě malí děti a ty mají svoje specifické požadavky. Takže to je nějaká jako první věc. Pak vlastně, když máme vymyšleno, jakým směrem se vydáme, tak začneme chystat trasu, na kterou vlastně já se vydávám. Někdy mám 2-3 trasy, které projdu a vlastně pak vybíráme, která je třeba nejvhodnější. No a pak vlastně přichází na řadu vymyslet ten dobrodružný výlet ve smyslu těch úkolů. A tam já vždycky spolupracuji s nějakým odborníkem, protože je důležitý, vlastně nevzniká to od stolu. Takže třeba s mineralogem jsme opravdu byli v expozici, bavili jsme se, které kameny by se hodily, které pak ty děti můžou vidět. Stejně tak s Domem přírody v Českém ráji, když jsme ladili vlastně propojení hracího plánu, naučné stezky u rybníka a těch jejich expozic. A stejně tak to zabere spoustu času, protože je potřeba zase kurátorským výběrem. Těch informací je spousta, všechny jsou zajímavé, ale ty děti jsou malí, nám se to musí hodit do toho plánu.
No a pak vlastně přichází ta grafická část, kdy začneme stavět ten hrací plán, kdy vlastně ladíme, jak budou vypadat ty unikátní obkreslovací štítky, protože vlastně každý výlet má svoje vlastní štítky. Mm-hmm. A jenom ty výletní cíle mají všechny stejné. Takže vlastně vzniká i jako unikátní grafika. Mám šikovnou ilustrátorku Gábi Borovičkovou z Colorpix, která vlastně stojí za rebrandingem a která, myslím si, že velice citlivě pracuje s těmi původními ilustracemi, což bylo taky pro nás důležité, protože opravdu chceme zachovat to kvalitní a ty původní ilustrace jsou skvělý. No a pak vlastně, když tohle máme hotový, tak já znovu se vydávám do toho terénu, abych se podívala, kde jednotlivý úkoly budou, kam můžeme vrtat a zároveň pracuju i s tím, že třeba někdy jsou ty děti už unavený, tak tam musím dát, aby se tam dalo nasvačit. Takže jako vývoj toho výletu je vlastně na spoustu návštěv toho daného místa. No a když vlastně máme tímhle způsobem hotovo, schváleno, vyrobený štítky, tak se znova vracím do terénu a vlastně všechny je navrtáváme, všechno vlastně kontrolu, aby to opravdu bylo tam, kde to má být, aby to bylo v té správné výšce. A když je tohle všechno hotové, tak se znova vracíme na místo, protože já k tomu vlastně ještě zpracovávám audiovizuální materiál. Každý výlet má svoje vlastní fotky, svoje vlastní videa. Takže já pak jako myslím si, že znám tu oblast velice, velice, velice dobře. Ale zase na druhou stranu zpětná vazba od těch návštěvníků je, že ty výlety jsou jako promyšlený, propracovaný, takže vidíme, že opravdu toho jako je ten čas věnovaný smysluplně, byť prostě mě osobně to stojí jako spoustu hodin, ale proto to vlastně děláme, protože chceme dělat jako kvalitní věci. Mě tady jako napadalo, že seš na té trase jako doma, že seš tam tolikrát, že... Pak už jo. že je to takový už. A vlastně si říkám, že se mi k tomu pojí otázka, kterou jsem tady dlouho už v podcastu nepoložila. A to je, jaký je tvoje oblíbené místo v Českém ráji, protože já jsem se na ní fakt v posledních podcastech vůbec neptala. A moje myšlenka byla, že se na ně budu ptát vždy. No, když bych měla říct s vazbou k pověstem, tak bych si asi teďka vybrala Spálov, protože tam nám teďka bude končit víla Jizerína, kde vlastně ve spolupráci se Sandiskem a s jejich hotelem máme vymyšlený jako fotokoutek, je to tam super. A já mám strašně ráda to koupání tam pod tím mostem, jak tam jezdí ty vlaky, děti to taky milujou. Ale když bych měla říct jako nepracovně, tak já jsem vyrostla vlastně v srdci Českého ráje u Věžáku. A my tam máme, nebo měli jsme tam chalupu, známí tam měli, takže já jsem trávila prázdniny na skále, v chaloupce. Takže to je prostě vlastně moje takové jako srdcové místo, protože my jsme tam jezdili pak i s dětským táborem na Světačku Trosky. Takže jako tady to je prostě pro mě asi takový jako top srdcový. Tak jo, já ti, Pavlíno, moc děkuju, že jsi nám projekt představila. Přeju ti i celému sdružení, aby to nějak jako šlapalo dál, aby se ty pověsti dařilo vlastně zpracovávat tak, jak se to daří teď. A moc díky, že jsi přijala pozvání. Já děkuju za možnost povídat o tom projektu a jestli můžu, tak bych chtěla poděkovat všem, kteří se na něm podílí, protože to, že tady já dneska o tom vyprávím, vůbec neznamená, že to dělám jenom já. Je nás spousta, všichni do toho jdou s velkou energií, takže takhle veřejně všem díky, kteří to se mnou posouváte dál. Já vám moc děkuju za poslech dnešní epizody a uslyšíme se zase v červnu. Mějte se krásně.